Po západu slunce se tropické břehy Tichého oceánu v oblasti Rincón de Guayabitos proměňují v bezpečná želví útočiště, kam svá vejce připlouvají na klást stovky mořských želv. Mnohdy cestují dlouhé kilometry k pobřeží, kde se narodili. S vedoucím záchranné stanice Vicentem Peña Alderete sledujeme želvu olivovou, která do téměř metr hlubokého hnízda klade svá vejce o velikosti pingpongového míčku. Želva olivová hnízdí 3krát během sezóny. Poprvé snese kolem 80 vajec, podruhé může jít až na 120 a ve třetí snůšce se vrací na 80. Včera snesla něco kolem 80 vajec. Hloubka hnízda se odvíjí od pocitu želvy a také venkovní teploty. Když je moc sucho, tak se bude snažit hrabat hlouběji. Když je mokro, tak vejce naklade do hnízda blíže k povrchu. Želva, kterou jsme pozorovali, udělala hnízdo velmi hluboko. Byla to dokonalá noc. Ne příliš horká a ne příliš vlhká. Načasování bylo perfektní. Pozorování želv při snášení vajíček je vždy velkou atrakcí pro místní turisty. Dokud želva vyhrabává zadními ploutvemi hnízdo, musí se diváci zdržovat ve vzdálenosti několika metrů, aby ji nevyrušili. Pokud ji příchozí pozorovatelé nebo světla hotelových komplexů ruší soustavně, mnohdy vypustí vejce i do moře. K natáčení proto využíváme velmi slabé světlo s červenou clonou. Když už začne samice klást vejce do vyhloubeného hnízda, přestane vnímat okolí a zájemci ji pak mohou pozorovat zblízka. Často přitom vidí i želví slzy, které v lidech mnohdy vzbuzují mylné úsudky. Existoval mýtus a legenda, která říkala, že želva pláče, protože opouští svá mláďata na břehu. Skutečnost je taková, že mají solnou žlázu, která se slzami zbavuje přebytku soli v těle. Jedná se o suchozemského živočicha, přizpůsobeného životu v oceánu, pouze v oceánu. Ve sladké vodě žít nemůže, ale právě tak si udržuje rovnováhu ve svém těle. Musí neustále slzet. Zajímavou příležitostí, jak objevit fascinující život mořských želv, je dobrovolnictví. Projekt Viva Mexico v Rincón de Guayabitos, který sdružuje dobrovolníky ze všech koutů světa, úspěšně pomáhá chránit želvy od roku 1994. Každoročně do Mexika zavítá na 300 nadšenců, které spojuje láska a sounáležitost k přírodě. Stávají se tak svědky přírodních úkazů, jenž se na naší planetě opakují více než 220 milionů let. Přijíždějí z mnoha zemí, většina z nich je ze střední Evropy, jako je Německo, Francie, ale také z Asie, hlavně z Koreji a Japonska. Spolupracovali jsme i s dobrovolníky z České republiky. Přáli bychom si, aby jich bylo více. Do projektu se mohou zapojit přes webové stránky české organizace INEX. Na jejich webu se dozví všechny informace o daném workcampu. Pracují tu v záchranné stanici v těsné blízkosti moře. Jsou ubytováni v místním hotelu, kde dostávají jídlo a zapojují se do práce s ostatními. V Hongkongu jsou želvy také k vidění a já želvy zbožňuji, zvláště ty mořské, jsou obrovské. Hledala jsem na internetu kontakt na tento workcamp. Říkala jsem si, že by to pro můj život mohlo být velmi zajímavé a přínosné. Ostatně vnímám podobnost mezi životním cyklem želvy a naším lidským životem. Tento záchranný program považuji za velmi smysluplný. Nejvíce práce čeká na dobrovolníky v líhni zvané Vivero, v takzvaných želvích jeslích. Tam putují nazbíraná vajíčka ze všech pláží v okolí. Vedoucí workcampu Mária Hejk se svými pomocníky každý den vajíčka ukládá do polystyrenových krabic a netrpělivě vyhlíží nově narozená mláďata z dřívějších snůšek. Denně krabice s křehkým obsahem pečlivě kontrolují. Panuje tu přísný řád a pořádek.
Z pláže nám přinesli hnízdo vajec. Lidé tady dostávají zaplaceno za to, že přinesou vajíčka z hnízda. Platí jim za každé hnízdo. Vajíčka jsme dali do písku v této krabici a spočítali jsme je. A pak jsme krabičku označili číslem s počtem vajec, datem, kdy byla sebrána. Zaznamenáváme přesné místo, odkud snůška pochází. A pak je dáme do inkubační místnosti na dalších přibližně 50 dní, dokud se nevylíhnou. Když se želvičky narodí, je třeba líheň vyčistit a pak tvorečky probrat. Malou želvu otáčíme a díváme se jí na bříško. Zjišťujeme, zda už je připravená a může plavat, nebo jestli si musí ještě odpočinout. Dalším důležitým momentem je vypouštění želviček do moře. Musí k tomu být vhodný okamžik. Ten nastává ve chvíli, kdy je západ slunce a vy se díváte na mořskou hladinu jako do zrcadla. Pod dohledem dobrovolníků se na svou dlouhou životní cestu připravují každý druhý den stovky želviček. Netrpělivě čekají na první vlnu, která je po zdolání několika písčitých metrů spláchne do moře. Některé z nich síla mořského proudu vyvrhne zpět na břeh. Hnáni silou instinktu se nenechávají odradit a odhodlaně se vydávají vstříc oceánu. Za poslední týden, když jsme s touto skupinou dobrovolníků začali pracovat, jsme z líhně vyndali obrovské množství narozených mláďat, vyčistili je a vypustili do moře. Dohromady to bylo přibližně 4260 malých želviček, které putovaly do moře. Dobrovolníci pomáhají i při dalších ekologických aktivitách. Zapojují se do čištění řek a pobřeží. Na pláži Litibu jsme s ochranáři během 2 hodin nazbírali desítky kilogramů plastů vyplavené mořem. Kvůli plastovému znečištění hynou ročně 100 000 mořských živočichů, kteří se do zbytku umělé hmoty zamotají nebo je pozřou jako potravu. Právě želvy dnes patří ke skupinám nejohroženějších a nejvíce pronásledovaných mořských obyvatel naší planety. Historicky je to problém z 80. let, kdy se vyráběly boty, bundy a kabelky z krokodýlí kůže. Poté, když začal být krokodýl chráněný, pozornost lidí se obrátila na mořskou želvu, která je vlastně jeho nejbližší příbuzná, a ohrozili jsme tak jejich existenci. V naší oblasti teď řešíme největší problémy s drobnými savci, mývaly a potulnými psy. To je hlavní důvod, proč hnízdo z pláže odnášíme a dáváme ho na bezpečné místo k inkubaci. Jinak bychom snadno přišli o 80% hnízd. Díky nadšení, osvětě a každodenní smysluplné práci ochránců přírody se počet mořských želv v celé oblasti Najaritu daří dlouhodobě udržet. Záchranných stanic podél břehů Tichého oceánu rok od roku přibývá a s nimi i počet dobrovolníků, kteří do Mexika každoročně přijíždějí na workcampy, pomáhat s jejich přímou ochranou i se vzděláváním místních a turistů.